Mutěnice. Obec 10 km severozápadně od Hodonína, nacházející se ve slovácké vinařské podoblasti. Obec významná pěstováním vinné révy a výrobou vína. I zde se koná tradiční výstava vín místních i přespolních vinařů, kterou organizuje vinařský spolek Mutěnská hora. Výstava vín má u nás velmi hluboké kořeny a je to přes 60. ročník. Vzorků se nám sešlo místních i přespolních přes 750 vzorků vín. Jaké vína jsou nejvíce zastoupena? Nejvíce zastoupena je odrůda Hibernal, které je tu 52 vzorků. Je to poměrně mladá, moderní odrůda, takže vinaři ji hodně vysazují a i nám na košt dávají. Ale přesto, když jsme se bavili, tak typickou odrůdou tady pro Mutěnsko je vlastně jiná odrůda, takže můžete ji představit? Je to odrůda Najburské, která tady pro Mutěnice a tady Hovoranskou oblast má velmi silné kořeny v tradici a my tady se ji snažíme i podpořit. My za Najburské vlastně udělujeme cenu starosty, aby jsme podpořili tady tu tradičnost té odrůdy. Kdo letos vyhrál cenu pana starosty? Cenu starosty za nejlepší Najburské ročníku 2023 vyhrál Pavelka Josef. Najburská odrůda je v Mutěnici tradiční víno, tím pádem je to vlastně takové jakože populárnější odrůda pro ty Mutěnice. Či myslíte, že zrovna váš Najburg oslovil hodnotitele? Nečekal jsem to vůbec, protože jsem malovinář, produkuju menší procento nebo menší podíl vína a nedělám vlastně moderní vinařství úplně, že bych vlastně měl řízené kvašení, dělám to trošku i po staru, takže mě to potěšilo, že jsem vlastně měl takové ocenění. Doprovodný program nám tu zajišťuje cymbalová muzika Stupava a pro návštěvníky máme připravené venku občerstvení formou udíren, grillu, takže si tady dojde na své každý. Šampionem bílých vín se stal Muškát Moravský ročníku 2023 pozdní sběr z vinařství Štěpánek, šampionem růžových vín Kivé Rosé ročníku 2023 z vinařství U dobrých přátel a šampionem červených vín Dornfelder 2023 od Vratislava Hicla z Hodonína. Ocenění za nejlepší kolekci pěti vín ročníku 2023 si odneslo vinařství Chromeček z Kněždubu. Šampiona jsme získali na Muškát Moravský. Měli jsme tady hlavní ocenění na té soutěži a ještě Sauvignon jsme vyhráli odrůdu a Frankovka červená. Či myslíte, že váš muškát oslovil hodnotitele? To musí říct hodnotitele, to nevím, nebyl jsem v té subkomisi, ale je krásně výrazný, svěží. Je to mladé víno, ten muškát, takže si myslím, že teďka v té mládí tím muškátom to spěje. Co to pro vás znamená získat takové ocenění na místní výstavě? Každé ocenění si vážíme, takže jsme rádi za to místní ocenění. Pane Štěpánko, vy jste zvítězil v jedné z kategorií, takže můžete říct, o jakou kategorii se jedná? Jednalo se o kategorie vítěze růžových vín. Vyhráli jsme tam vlastně s kivéčkem z odrůd Frankovka a Cabernet Sauvignon. Kdybyste měl toto víno popsat, tak jaké by bylo v chuti, ve vůni? Já si myslím, že se jedná o takové typické růžové víno, je velmi aromatické, propisují se tam takové chutě, hlavně jahoda, vyšeň, podkrsená takovou vlastně smetanovostí, jak by roséčko mělo vypadat. Má jemný zbytek vlastně zbytkového cukru, takže je velmi pitelné, svěží, tak jak si myslím, že takové letní pití růžové by mělo vypadat, říkám. Jak si vážíte tohoto ocenění? Vážím si ho určitě hodně, i vzhledem k tomu, že jsme minulý rok vyhráli šampiona roséček, takže už je to druhý rok a doufám ze zlatý hat-trick příští rok. Jednu z cen uděloval i starosta obce Mutěnice pan Jiří Zálešák. Nedalo nám nezeptat se, jak jsou vinaři důležití pro obec. Znamenají hodně, protože jsme vinařská obec, máme to tady historicky. Myslím si, že jsme obec, která má jednu z největších koncentrací vinných sklepů, co tady je na Jižní Moravě. Máme u nás dva vinařské spolky, mývali jsme tři, ale ti nejstarší už bohužel skončili svou aktivitu. Tady kluci, co jsou z Mutěnské hory, tak jsme velice rádi, že se aktivně zapojují. Do tady tohoto dění vlastně ten košt obnovili. Dřív to nebývalo, takže za to jsme rádi. Kdybyste mohl představit váš spolek, tak kolik má členů a co všechno tady organizujete? Náš spolek má 15 členů a organizujeme tu různé akce. Novinka letos jsou noční otevřené sklepy, které pro vlastně návštěvníky chystáme. Další, co pořádáme, tak jsou vinné trhy. Co byste všem vinařům na závěr popřál?
Tak já bych jim popřál, aby ten letošní rok, aby ta úroda, kterou sklidili, aby to překlopili do toho vína, do toho produktu v tom nejlepším slova smyslu, ať to víno jim chutná, ať se dobře prodává a ať to tady dál nějakým způsobem funguje a ať se to tady udrží.